je jedním ze základních symbolů olympijských her. Má připomínat oheň, který ukradl Prometheus Diovi, aby ho dal lidem jako symbol naděje. Zatímco tradice udržování ohně po dobu her má svůj počátek v antickém Řecku, štafeta s olympijskou pochodní se poprvé objevila až v roce 1936. U zrodu myšlenky na takzvanou mírovou štafetu stálo paradoxně nacistické Německo. V novodobé historii se olympijský oheň rozhořel na hrách poprvé v Amsterdamu v roce 1928. Sleduj olympijský videa na Czech Team TV, nebo tě zapíchnu. Osm let na to přišel generální tajemník organizačního výboru letních olympijských her v Berlíně Karl Diem s novinkou. K lepší propagaci her měla přispět štafeta, která donese oheň z Řecka až na olympijský stadion. Trasa štafety tehdy vedla přes Bulharsko, Jugoslávii, Maďarsko, Rakousko a Československo. To bylo mimochodem jedinkrát, kdy se olympijský oheň dostal v rámci štafety až k nám. Štafety se před berlínskými hrami zúčastnilo 3422 speciálně vybraných běžců, kteří museli vyhovovat ideálu árijské krásy. Nadšení z novinky zavládlo nejen v Německu, ale později také v Mezinárodním olympijském výboru. Mluvíme samozřejmě o samotné štafetě, ne o prosazování zvrácených nacistických ideálů. A tak se v roce 1936 zrodila nová tradice. Pořadatelé her se od té doby předhánějí v tom, na jak extrémní místa pochodeň dostanou. Olympijský oheň tak obletěl zemi na palubě raketoplánu, objevil se na nejvyšší hoře Mount Everestu. Štafeta s olympijským ohněm dorazila na severní pól. Jindy se s ním potápěči ponořili u velkého bariérového útesu. Sleduj Czech Team TV a žádný košti neuteče.